A toto ne? Tak, jo, toto ne. Počkej, podeš mi jo. Tak. Dobrý, já mi stavím takhle. Ale hlavně se najímá, že? Jdeme a přesně tam mám doneseme. Tady mi to nechce.
Pomůžeme si, tak jste domluvili, že se mám ukázat. Tak jste sama tam podmínila. Co pro svoji samotnou si můžete? Křest. Dobře. Když je necháte své dítě pocítit, berete na sebe odpovědnost za mazek, že se budete snažit vychovat syna dobrého člověka, syna dobrého křesťana. Jste si toho vás podobali? Tak teď se dát své kontry, vy máte rodičů ona. Jste si toho vědomi toho vás? Dobře. Tak. Sama to církev těž radostí přijímá do svého společenství. A vy jim nám někdo označí křížem na mě našeho spasitele Ježíše Krista. Zatíčení. Bez toho, že bych četla Evangelium, řeknu, no, že teďko vaše Samantha se stane Božím dítětem. Bůh ji přijme, stane se jeho milovaným dítětem. Seďte tak, jak jste, skutečně nervózně a budeme se za ním modlit. Modleme se k našemu Pánu Ježíši Kristu za to, sebe navzájem i za všechny lidi. Prosíme tě za Samantu, dej jí účast na tajemství své smrti a svého vzkříšení. Prosíme tě, slyš nás. Přijmi do společenství své církve. Prosíme tě, slyš nás. Dověď až do věčné radosti ve svém království. Prosíme tě za rodiče a kmotry, a tě následují, aby jí dávali do věčného. Prosíme za rodiny, ve které bude vyrůstat, ať v ní přebývá tvoje láska. Prosíme tě, slyš nás. Prosíme tě i za sebe, obnov nás, ať si pro něj uvědomujeme, že jsme pokřtěni. Prosíme tě, vyslyš nás. Svatá Maria, Matka Boží, poroduj za nás. Svatý Josef, poroduj za nás. Svatý Petře, poroduj za nás. Všichni svatí a svatí zvláště. Tak, prosím, aby Bůh zbavil moci, které nemá své duchy. Všemohoucí věčný Bože, poslal si na svět vlastního syna, aby zničil moc ducha zla a vyvedl nás temno do tvého protivůhodného světa. Skrze něho je to zkrát, že jsou duch také na dítě z viny, která od začátku tíží od světa tvoje. A tě sama tak chrání tvé slávy, kterou svatý a tím bydlí na věky věcí. Amen. Tvou silou je Kristus, náš Pán a Spasitel, nebo to žije v pravdě a na věky. Tak, nyní posvětíme vodu, kterou bude pokřtěna. Takže budeme křtit velnice na to křtěnice se pomůžeme. Odpovídá se požehnaný si Bože na věky. Požehnaný si Bože, že všemohoucí, ty jsi stvořil vodu a ona očiště a dává život. Požehnaný si Bože na věky. Požehnaný si Bože, v svém jednorozeném Ježíši Krista, z tvého srdce vypadala kříži krev a voda a z tvé smrti a tvého vzkříšení se zrodila církev. Požehnaný si Bože na věky. Požehnaný jsi Bože Duchu Svatý, tebou byl Kristus pomazán, než vystoupil z vody Jordána, a v tobě se křtí všichni, kdo v něm uvěřili. Požehnaný jsi Bože na věky. Také tvá služebnice, ať se Bože narodí z ducha a z této požehnané vody, vždyť církev za ní ručí svou vírou a její křtem voláš k věčnému životu skrze Krista, našeho Pána. Tak nyní je vaším úkolem, abyste se rozpomněli na svůj vlastní křest, odřekli se zlého a vyznali víru. Potom vám položím
6 otázek, při těch prvních třech máte odpovědět tam, že se dočíkáte a při těch dalších věří, že věříte. Rodiče a dvoři, přijímáte úkol vychovat za salanty dobrého člověka a dobrého křesťana. Rozpomeňte se na svůj křest, zřekněte se hříchu a vyznejte víru v Krista. Nebo to je víra církve a malé děti je možné přijít, jen když se církev za ně zaručí. Proto se vás ptám, zříkáte se ducha zla? Ano. I všeho, co působí? Ano. I všeho, čím se liší? Ano. Věříte v Boha, co všemohoucího stvořitele nebe i země? Ano. Věříte v Ježíše Krista, Syna jeho jediného, Pána našeho, který se narodil z Panny Marie, byl ukřižován na pohřbem, stal z mrtvých a sedí po pravici Otcově? Věříte v Ducha Svatého, Svatou Církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení mrtvých a život věčný? Tak věří církev a tuto víru vyznává. Ona je naší slávou, Kristu Ježíši, našem Pánu. A my jsme nyní společně vyznali věru církve a sám zpám srdce, aby se mám a bude to věří po křtu. No, to bude potřeba, abyste to úplně musíte jako pokračovat. Stoličku. Tak, možná mám třeba trošku hledat, možná tady věcí, možná i Syna, i Ducha Svatého. Dobře se mě bylo, co se nového člověka. Bílé roucho tě zavení tvé důstojnosti. A tě pozvuzují svědectvím slova i života, abys tuto důstojnost uchoval neporušenou na věky. Amen. Tak nyní zapálíme tu svíci, tady od této svíce. Však nebyl mluvnice, ale se vás drží. Tak... budete v Samantě opatrovat. Kež Samanta vždy chodí ve světa Kristově, kež žije z víry až do konce, a až Kristus přijde, kež mu Samanta vyjde pocit a se všemi svatými dojde do věčného království. Amen. Tak nyní se společně pomodlíme, jak se Ježíš naučil. Otče náš, jen si na věci, všichni já vás slíbe, budu let a budu nebýt tak na zemi. Zapomíná na to zvěšení. Požehnání Pána Boha všemohoucího, co stoupí na moci toho lidí, kteří z Bůh je otec všech, rádci života na zemi i na nebi, tak jsou oba rodiče svému děti prvními svědky, kdyby slovem a životem. A naplnění Božím pokoje v Kristu Ježíši Božím Pánu. Amen. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec, Syn i Duch Svatý. Teď už můžeš křičet. Je to zaujímavé, vidíte, a je to nevadí.
Dobře přečtu. Thank you.
Thank you.
Samantha, give it, Daddy, give it. No. Come on, and they go leveling. Oh, jaká hodnost stala, že? Ne, a to by nebyčilo, tak nebudu nebyčilo. Thank you.
Cara, vai ter essa chispa dura, vai ter fraca. Olha lá o meu irmão. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Gracias.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ahora, ¿cómo
Ďakujeme.